za box. A je to úplně strašně krásné. Táčci, jakože začíná jaro. Hezký jarní. A je to úplně boží, mě se to hrozně líbí. To zpracování, ještě jednou to řeknu, nádherný. www.semzabox.cz. Otevřeme. No. Já už jsem to teda viděla, tak teď to jako jenom ukážu vás. Takhle taštičku. S takovou jako labutěnkou, to se mi líbí, dávám ráda. Planý zase krepákem bylo takhle růžovým. Ale to se mi strašně líbí. Líbí se mi to i víc než takový to roští. Já ho hrozně ráda. Jsem asi jediný člověk, který to má rád. Takhle. A tohle bude krásný, fakt jako úplně v kadeříctví, jak si sednete a teď vás jako začnou prostě mydlit. My tady máme další Make Up Forever. Pidi, tuška. Bahení masku. Jsem teda zvědavá. Takže super, další bod. Co tu máme dále? A miluju banán jako ovoce. Ježíš, to tak krásně voní. Nesnáším parfémaci banánu. Banánový balzám na rty. Jaký dobře No, já se bojím, že se zničím. nesvěď na mě takhle blbě. To je hrozně hezký, to se mi líbí. To je tak... A je to zrcátko. Já bych to mohla říkat, normálně bych to mohla namluvit do nějaký reklamy.